Již 19. ročník mezinárodního odborného veletrhu Aquaterm se letos konal v pražském veletržním areálu Letňany. Odborný veletrh Aquaterm je klíčovým setkáním profesionálů v oboru technických zařízení budov. Veletrh navštívilo takřka 30 000 návštěvníků, kteří zde nalezli 182 firem z 11 zemí světa. Na veletrhu Aquaterm se již tradičně úspěšně prezentovala společnost Systerm. A jdeme na zlaté medaile. Za deskový výměník Modhex společnost Systerm z Plzně. Společnost Systerm, která dostala zlatou medaili za deskový výměník Modhex. Tento výměník tepla přichází s novým konstrukčním řešením, které v sobě spojuje oba současně dosud používané systémy výměníku tepla, kde se používají dneska výměníky pájené a skládané. A v tomto novém systému se vlastně obě dvě výhody zkombinují do jednoho modelu. Další novinka je nový softwarový produkt HESCO GAS. Je to software z rodiny softwaru HESCO a slouží k tomu, že umožňuje navrhnout komplexní technologii plynových kotelen. Program HESCO GAS slouží k ucelenému návrhu technologie plynových kotelen s využitím komplexních výpočtů a navržení provozních a investičních nákladů daného zařízení. Vstupníma parametrama tohoto výpočtu jsou obecně požadavky na vytápění, teploty, výkony a požadavky na přípravu teplé užitkové vody. Gratulujeme společnosti Systerm získání zlaté medaile na veletrhu Aquaterm 2012.